Hezký den, na televizi Relax právě teď začínají další aktuality z Moravskoslezského kraje. Vítejte. Ostrava má další špičkové pracoviště. V areálu Ostravské fakultní nemocnice vzniklo z brusu nové translační centrum pro rozvoj regenerativní medicíny. Slavnostního otevření biotechnologického parku se zúčastnil i prezident Miloš Zeman. Centrum se bude věnovat výzkumu nových léků s využitím lidských buněk. Vzniká tak velká šance najít léky na nemoci, které se dosud neléčily. Teď. Tady se rodí něco zcela nového. Nejde jenom o multiplikační efekty v navazujících oborech. Jde především o to, že se v průmyslovém srdci republiky vytváří, tak jako u lidí, nová generace. Nová generace průmyslu s vysokou přidanou hodnotou, spojená s průkopníky, kteří nesou veškeré riziko, opravdu rizikového kapitálu. Centrum se bude věnovat výzkumu nových léků s využitím lidských buněk. Dalším posláním bude, aby výsledky základního výzkumu neskončily zapomenuty. To, co nám tady vždycky chybělo, bylo to, aby někdo na základě výsledků základního výzkumu byl schopen uchopit ty výsledky a protáhnout je takzvaným údolím smrti, což v medicíně znamená klinickým hodnocením, které, věřte nevěřte, trvá u léčiva v průměru 15 let a stojí stovky milionů korun. Chtěl bych popřát celému Ostravsku, aby toto byla jakási první kmenová buňka, která se začne rozmnožovat, pozor, rozmnožovat, nikoli metastázovat, nikoli vytvářet nádory, a aby léčba pacientů touto technikou či technologií byla úspěšná. Těchto center je po světě velmi málo. Regenerativní medicína je nová oblast a proto tyto centra neexistují a my se domníváme, že podle všech obecně známých fakt se jedná o natolik nové věci, že tady vzniká nový průmyslový obor, který přinese obrovské množství užitku. Vybudování centra vyšlo zhruba na 630 milionů korun. Zhruba polovinu hradí investor a polovinu evropská dotace. V centru najde práci na 250 laborantů a výzkumníků z oblasti biomedicíny. Lucie Cochlarová, televize Relax.